Takže ahoj lidi, já vás vítám u mého dalšího videa a tentokrát je to ze hry Do Ways. Je to o to, že musíte, jakoby máte takovýhle tady různý panáčky a tam vždycky musíte nechat, aby přežili. Je to se mnou můj kámoš Ben21. Ben hraje něco jiného, ale možná, že ho budeme ještě zavolám, aby si to taky zahrál. Tak pěkně. To nevím, já to vždycky vyvolám náhodně. 200. To je jednoduchý, jo. A tyhle ty bytky, to já nemám rád. Jo, jej! Se mi dal, se divím. Jo, tohleto. Dělej, utíkej! Jo, jen tak. Jež, to je tohle. To je to hrozný. A posture. Dobré. Bambuli. Jo, no tak to je jednoduchý. Pej, duhička. Posture, to nevím co je, a tak to je to jednoduchý. Ježiš. Já. Ne, on mi uklous první mrtvej. Utíkej! Vyskok! Jo, fuj. Faster. Jo, dobrý, faster. Jednou. 1298. Jsem měl 3000, 200. Dobře. Teď to ještě to zvládám docela. Dobrý, to je jednoduchý. Jo, dělej. No. Poslední mi zbývá. Fuj. Já, on mi tam spadnul. No tak, Bene, už jsem umřel, ale máme novýho panáčka. Co podíváme, kdo tam je? Mi přijede. Tady kostlivec. Takže Ben jde na to. Tady, hořící. Kostlivce už jsem tam měl. No vlastně, kostlivce už jsem tam měl. Radši se, no, to bylo lepší. Tak to bylo samý. Tak to bylo tak samý. Potom, když jich tam víc, tak už to ochý. A to jsem tam třeba lidi vůbec neměl. Jen to dělá takhle, já to dělám jinak. To jsem tam taky neměl. Já to všechno znám, ale jenom vy jste to tam neviděli. Ale když to tady uvidíte úplně náhle, to nevím, jestli jste tam měl. To je tohle. Jo, tohle to mi nejde. To jsem tam měl dvakrát. Je. Joha. Staný. Kdy ti umřel první, když kolik jsi měl bodů? Nevím. To fakt nevím, lidi, jako to ani nevím, já fakt nevím. Ben už tam měl poprvé. Je to, co já nemám rád, když to je rychlý. A zase to sranda. Jej. To jsem měl strašně rychle, nešlo to. No sakra, to už bude těžší. Jo. Tak to už jsem měl určitě mrtvýho. To je lehký strašně. No to je docela jednoduchý. Jo, to je jednoduchý tohleto. A tady. Jo. Dobře, Bene. Ne, to toho nedám. No, To nejde. To nejde. To je fakt úplně vojí. To ještě jde, to ještě docela v pohodě. To toho nedám.
Ne, tady. Sakra. To nevadí. Tak to bylo jedno v tu chvíli. Je. Už máme 2000. Sakra. Takže kolik? 2000. Takže máš novýho. Mám novýho. Jo to, počkat. A ty jich tam máš víc? Jo. Je tady. Je tam snad o jednoho víc. Nebo stejně, už ani nevím. Tak jdeme? Ty jdu hrát já. Tak dobře. To ještě je snadný. Easy. Dobře. Tak já to ještě v pohodě zvládá. Fuh, já už jsem to, že už to bylo mimo. Bedlam ani neměl toho hořícího. Jak musíte rychle běhat. Jo, vytáhli jsme to. No, já jsem to zmáčknul, já jsem totiž rychle klikal. Jo! Dobře. Jej. No. Utíkej! Dobře. Já jsem tak předtím tak úplně blbě umřel. Jo, já jsem ji vytáhl zase už po druhý s tou vidličkou. Jo, zase. Já dávám ty těžký a ty lehký ne. Ne, uklous jsem. Už bylo fast. Ty jo. Ty jo. Tak nám umřel další, no. Zase jsme umřeli, musíme mít 2000. Nechceš? Tak jo, to už asi ukončím, až si to zahraju. Tak, tady je poslední. Tak. Neměli jsme tam letadýlko. Jo. Ahoj. U 4 balonky. Jo. Jo, zase. Dobře, tady to mi nikdy nejde. Tam to předtím. A teďko mi to nějak jde. Jo. Uju. Ne, spadli jsme, já jsem tam moc uspěchal. Tak to jsme dostali to fast a hodně rychle za na lehký. Ty kráso, 5. Asi to. Ne, jsme vyhořeli.
No takže lidi, tohleto by pro tohleto video mohlo mít všechno, tak se zase mějte hezky a